Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. E, bude tohle první video se strojem AMX 30B na mém kanále. Desítkový e, francouzský střední tank, zběratelský, e, to znamená, má v garáži modré označení. Ten stroj se dal získat už dvěmi způsoby. E, buď klasicky první iterace byla v bednách, což jsem samozřejmě zkoušel, samozřejmě to nevyšlo. A teďka se objevil za 25 000 goldů, což je cena sice dost vysoká. Do korun to je ekvivalent zhruba 18 stovek, ale jak jistě víte, já jsem hráč, co má ve hře všechny desítky, a už týře nemám moc co dělat. To znamená, že každá nová desítka, nebo jinak, každý nový tank je v mý garáž vítaný. Tuplem desítka, takže uh, jsem se rozhodl zainvestovat a pořídit si ten tank. Ten tank je vážně super, já se ho hrozně užívám. Je dost takový atypický, je to taková slátanina uh, několika strojů dohromady. Je to pohyblivý jako leopard, má to 10 stupňů deprese a hodně slušnou věž, to znamená něco jako STBčko, co se týče tohohle, což STB jde probít na mantlet. Ten stroj na mantlet probít nejde a v podstatě jediný jediný místo, kam jdete probít frontálně, tak je ta kopule, která je dost velká. Všem pozor, ta kopule není zas tak velká, jak se může zdát. Když se podíváme z boku, tak tadyhle je jenom takový plíšek, který není hitbox. Hitbox je Tady od těch průzorů níž. Takže trefit to jde, ale není to rozhodně nic jednoduchého. A tohle bylo první Mko s tímhle strojem. Jelikož tenhle tank si pořídil očividně fakt hodně dobrých hráčů, tak Mko bylo fakt extrémně těžký. Tady v této bitvě jsem měl nějakých 1618 base expů a bylo to Mko. Měl jsem bitvu, myslím si, že ten samý den, kde jsem měl 1612 a byl to první třída, což mimochodem stačí na jakýkoliv jiný desítkový tank. Většinou ty nároky na jemko jsou kolem 1300 až 14 base expů. Tenhle stroj to má posunutý přes 1600, takže fakt to bylo těžký demko. Ale povedlo se mi a rovněž to byla nejlepší damage bitva, kterou jsem s tím strojem zatím zahrál. Um, jelikož já jsem milovník strojů, který, mají který jsou pohybliví a mají dobrou depresi děla a relativně slušný dělo, tak tenhle stroj se mi hraje fakt úplně skvěle. Nevýhoda, ovšem rovněž to je jako balance faktor, tak nemáte poškození za minutu. Vy jste metko a nabíte 69 a 350, což je nejhorší DPM -ko z desítkových medek. Ale samozřejmě, kdybyste měli třeba jako lepší DPM, -ko, tak pak Leopard nemá absolutně žádný smysl. Protože tohle je v podstatě Leopard s tvrdou věží bez DPM a bez té bez přesnosti. Ten gun handling, ta přesnost dá se, ale to dělo dokáže někdy dostrolit. Prostě klasický francouz. Ma ma mapa Alpnestad, mapa, kterou fakt ne jako nemám rád. Fakt ji mega nemám rád. Ale s tím tankem se mi na hraje hodně dobře, protože tady na tom Medflanku, na té severní straně té mapy, a někde tady v téhle v oblasti, že jo, nahoře, tak tam je hodně kopců a právě jak máte 10 deprese, tam hrozně příjemně hraje. Uh, jsem ta v četě, ten má 140 a dělal mi si na kepování. Uh, ne, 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 prd na kecám, na, na base expy. Uh, musel získat 13 base expů a mega dlouho se mu to nedařilo, takže si vzal 140 zapesme nad vládu, kterou ani jeden z nás nehraje, jinak a kepoval, to znamená, že uh, díky tomu, že ztrácil dost času v kepech, jsem měl asi bitvu takovou, jakou jsem měl. Uh, takže tady jsme rozbili nepřátelský pétáčko, jest 4 už tady taky zařvala, Kaku má dva kily, což je pro jeho misi na XP úplně super, Protože za kily je pěkný příděl. Uh, já už mám tady 2000 damage. Najel nás baťák, nebo najel, uh, nebo pokusil se nás najít baťák, No um, ovšem po tom, co dostal, co dostal klepet za 800 HPček, si to rozmyslel a Kaku po něm a baťáček uh, za dlouho umře. Tady Bohužel, trošku škoda pro mě, mohlo mi to boostnout trochu damage. Kakub do ní strčil a já jsem mu díky tomu dal pouze detrek a ne damage, ale v zásadě to je jedno. Kuba má třetí kill, to znamená, ta je v této situaci. Má už hodně našlápnuto k tomu udělat tu misi, stačí, aby to nějak úplně neprodal. Bohužel dostal tady teďka ránu od toho grilla, nepletuli se a už je na ránu. Má tři kily, takže už jsme si teďka pohrávali taky s myšlenkou. Eh, 7 sedm kilů rasejný, mm. Teďka jsem naťukl tu e-padinu, budu jí dávat ještě jednu ránu. Uh, bohužel uh, jsem dostal hash od toho Chieftaina. Kuba si tady bere čtvrtý kill, což je úplně parádní. Na záda nám jede Chieftain. Uh, já se schovávám za vrak toho baťáčka. Bohužel Kuba umřel na toho grilla. Takže Kuba měl čtyři kily. A vidíte, že to by to mělo zatím jako dvě, dvě, jako dvě, a půl minuty. Je to 3 tři, tři, zatím plichtička. Mám 3800, teďka 4200 damage. A HPček je tady ještě jako dost, To jo, Chieftain má tady jako teďka tisícovečku. Favendo 14. Uh, Chieftain na mě nekouká, to znamená, proč bych já nevyužil toho Farmit. Pěkný vykřičník, 43, to vždycky potěší. A Favendo tady teďka, to je škoda, tyhle tý rány, bohužel. Uh, tadyhle jsem si povídal uh, s hráčem, který mě fokusnul, takže toho si nevšímejte. <laughs> Favendo, já jakož jsem si držel relativně celou bytu jako hápka, tak si můžu dovolit s ním potradovat, grill mi to znamená já tady to Favendo budu ještě střílet, on mi dal ránu, teď jsem od něj na dvě, což je docela smula, tady jsem, tady jsem blokl toho grilla, tady jsem se nějak špatně otočil, ono v tom sniper modu na tom tači uh, furt ještě neumím úplně se dobře orientovat, a díky tomu, že nějak tu Favendo nestřílo, tak jak mělo, nebo prostě nějak nevycházel reload, tak mě se podařilo ho zabít. Že jsme vyhráli i na killy i na body, hitli jsme tisíc bodů. Úplně akorát, takže relativně jednoduchá bitva. Končím výsledek s jedním killem, 6400 damage. A všem... Jako na Mko to nakonec stačilo. 1627 Base Expo. Tahle bitva nebyla nějak jako nějaká kulerovoucí, s který bychom se tady měli všichni jako posadit na zadek, ale byl to tady pěkná ukázka celkově flexibility toho tanku. Jste pohybliví, viděli jste, že jsem přeletěl ten medium flank jak nic. Deprese tam byla vidět svým způsobem taky. To DPM, samozřejmě, kdybych měl v této bitvě DPM -ko Leoparda, tak si asi nastřílím víc, ale zase, kdyby, kdybych měl Leoparda, asi si netroufnu s tímhle strojem. Uh, jinak, asi bych si netroufl s Loupardem toto s tímhle strojem. Takže bylo to Mko, uh, byl to High ještě jednou 6400 damage. Kuba bohužel to mi si neudělal. Kdyby přežil, tak by to podle mě stačilo, ale 4 killy, a chyběl nám jeden kill Ke zásadáku, anebo můj kill k bratrům ve zbraně, 2200 damage, v 8600 a nějaký drobný. Takže myslím si, že je pěkná pletunkery. Uh, efektivita střelby 20, 19, 19, 270 spot. Uh, takže tohle to byla, um, tohleto byla moje nejpovedě, zatím nejpovedenější bitva s 30 B a moje první M. -ko. Fakt to, to Mko mi uteklo hodněkrát v pár expů, jelikož jsem měl několikrát přes, přes 16 base a nikdy to Mko nebylo, tak mi jako nikdy moc nechybělo, tady to konečně padlo, takže takže super. Uh, mám na tom stroji ještě jedno MK k dnešnímu dní. Uh, tam bylo neslech 18 base expů, 6k damič. Uh, bohužel to vám tady ukazovat nebudu, protože na konci jsem našel uh, Avk nepřátelský 30B a ukazovat vám tady, jak mám prostě 4000 damage a na, na konci s farmin 2000 do Avk tanku, to fakt není ničím jako zajímavý, ale byl, byl tam uh, asi 1780 base. Protože to bylo nablízko, to je taky pěkná bitva. Uh, rozhodně se můžete těšit s tímhle strojem ještě na Kolobana. Uh, s tímhle strojem mám Kolobanu víc, myslím si, že 3, ale uh, povedla se mi jedna fakt hodně-hodně klač bitva uh, 1v3, kde ta bitva trvala 7 minut. Uh, tady, ta, tady máte trvání bitvy, tato bitva byla krátká, 3 minuty 36. Ten kolobank, který uvidíte v příštím videu, tak uh, ta bitva trvala přesně 7 minut, takže to bylo vypočítaný na vteřinu přesně. A tam to bude, ta, jako tam ten průběh už zajímavější. Každopádně, pokud přemýšlíte o tomhle stroji, tak pokud 25 000 Goldů je pro vás uh, přijatelná investice za hodně dobrou desítku, která je mega zábavná, a pokud jste jako já, to, to znamená hráč, nebo máte rádi rychlí tanky, tanky s tak nějak trošku haldaunem, mm, dobrou depresí dělá a celkově slušným dělem, i když to DPM je takový trošku slabší, tak rozhodně za mě výhodná koupě. Tak jo, děkuji vám, že jste schledli tohleto video, e, rozhodně můžete dát like, pokud se vám tahle bitva nebo celý tohle video líbilo. Nezapomeňte odebírat můj kanál, v popisu tohoto videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde streamuju a jelikož teďka v následujících na, necelých na dvou týdnech je u mě doma Kakub, Blazy a Efik, to si možná pamatujete ze streamu v zimě, loni. Tak rozhodně dejte follow na Twitchi a čekujte to, protože budeme docela dost streamovat. A je to docela stranda tady ve čtyřech, v tom mým, v týmí pracovničce. Tak jo, ještě jenom děkuji moc za sledování, díky za váš čas. Mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se na vás budu těšit. Nashledanou, papá.